V dnešním videu vám řeknu všechny ty nejhorší chyby v chapter 40 a věřte mi, je to opravdu dlouhý list, takže se dějte na video až do konce. A samozřejmě, pokud mě se podpořit, můžete použít za portekají do kohoto mrbuba91. A pokud chcete nějaký hezký mikiny, tak mrbubashop.cz nebo lampičky, brzo tam budou taky, jo, jenom se to kolem prodaný, ještě tomu dejte týden, díky. Úplně první chyba, která Fortnite potkala hned na začátku sezóny se spuštěním, bylo to, že jim spadly servery a přibližně 2 hodiny nešly. Ano, nikdo možná o tom se nevěděl, protože to již ten update byl ráno, každopádně 2 hodiny nešly servery a nikdo se nemohl vůbec pojít do hry. Následně pár hodin tady z toho hnedka všem hráčům, kteří stáhli Fortnite Chapter 4 na Android, přestala fungovat hra. Ano, přibližně nějakých 5 až 10 hodin nefungovala hra na Android. Je to tak, jo. I přesto, že asi nikdo z vás Android nemá, tak tohle se skutečně stalo. Spousty hráčům na Androidu hra vůbec nefungovala. Hnedka den na tom se do Fortniteu přidala další chyba, to bylo to, že perk Jelly Anger nefungoval tak, jak by měl a byl příliš silný. Takže Epic Games se ho rozhodl zmenšit ze 2 jellyfishe, který vám to získal, když jste to použili. Na jednu, ano, tady jsme dost zásadní změna a spousty hráčů na to trpělo a potom i nadávalo, každopádně upřímně teď zpětně, když na to koukám, tak to nebyla až taková strašná změna, jo, prostě bylo to, je to méně OP, jo, co vám budu lhát. Hnedka další chyba bylo to, že 2 dny na tady přestal v item shopu fungovat, vlastně celý item shop dá se říct, nebo minimálně 50% item shopu, protože všechny daily skiny, ty se mění každý den, což tam, jsou tam dost často tance, emoty, skiny a spousty dalších věcí, přestaly fungovat a neukazovaly se tam, prostě tam nebyly, nevím z jakého důvodu, každopádně jo, tohle se stalo hnedka 2 dny na to, co tady season byla spuštěna, nebo vlastně celá chapter 4 byla spuštěna. No a teďka už se dostáváme do takového toho problému, který byl velice častý, což znamenalo to, že Shockwave Hammer byl extrémně broken. Z začátku fungoval tak, že hned jak jste udržel, tak jste mohli sejít, že byl extrémně broken a spousty hráčů tady z toho ani nevědělo, že to takhle funguje. Následně hnedka další chyba byla to, že Shockwave Hammer dával lidem damage přes struktury. No a v neposlední řadě Shockwave Hammer dával fall damage, když jste doletěli na zemi, přestože jste byli ve Shockwave efektu a tady to není opravený do dneška, jo, ale jenom to takhle tady potřebuji zmínit, tady se další fatální chyba týhle chapter. Po tady z těch všech špatných updatech přišel jeden velice důležitý update, který mohl Fortnite změnit naprosto celý. Ano, byl to jeden z nejlepších updateů za celou chapter 4 zatím a byl to Winterfest. Ano, přidali nám do hry Winterfest, který bohužel nás nepodělali tím, že skončil o týden dřív, jo, skončil 28. ne 3. No a odebrali i My Academia Hero a spoustu dalších věcí, což já nevím, jak se to povedlo, prostě, že takhle se to moc všechno podělalo, ale každopádně tady se byla další chyba v chapter 4, která nebyla vyřešena a vlastně to poškodila tu hru nějakým způsobem, jo. Fortnite díky tomu byl v problémech. Následně další chyba, která ve Fortniteu se vyskytla a měla dopad na to, že zrušili fill cupy a spousty dalších kapů. A když je teda už konečně spustili, tak bez tajistí zbraně byla to dub. Tajistá zbraň byla tak broken s tajistým perkem, že jste mohli jít úplně až nahoru do nebe a následně se Fortnite rozhodl, že to odebere ze všech kompetitivních playlistů. A do dnešního dne, což je více než měsíc od toho, co tajistá chyba je ve hře, to funguje a není to odebraný, není to vyřešený, stále to. Nevím, není to opravený, prostě zkratce. Tajistá nebyla jediná chyba, protože další věc, která Fortnite Chapter 4 potkala, bylo to, že když jste si předplatili krůpek, tak jste ho nedostali. Prostě dostala vás Fortnite okradl, jo, je to ubohý, ale potom vám to samozřejmě vrátím, nebojte se, jo. Ale tady se fakticky stalo, když jste koupili krůpek, tak jste ho nedostali dost často, nebo minimálně 50% hráčů cca to nedostalo takhle, takže to je taky docela velký brr. No. Když už jsem tady mluvil o tady tom lítání, tak Fortnite se rozhodl zakázat Shockwave Hammer z toho důvodu, že byl na něm glitch, že jste mohli lítat přes celou mapu a neměli jste žádný omezení. Nutno však samozřejmě zmínit, že stále neopravili fall damage chybu a ta je ve hře do dneška, jo, třeba město stalo nedávno, takže jo. Další věc, kterou zrušili, je parkour. Ano, možná jste to mě nevěděli, ale na pár minut nebo na pár hodin Fortnite zrušil parkour právě z důvodu chyb, že jste mohli lítat přes celou mapu. Jo, tohle se stalo díky parkouru a Fortnite tady to samozřejmě do dnešního dne úplně neopravil, stále nějakým způsobem glitchnout, jo. Asi o tom sami víte. Každopádně věc, kterou opravil, jsou lítající motorky. Ano, ve hře byla věc jako lítající motorky, což bylo dost broken a mohli jste si v podstatě díky shieldkegu a motorce lítat přímo přes celou mapu do vesmíru, kam jste chtěli, prostě nebylo to nějak omezený, prostě vás to nezabilo potom. A už je to opravený, teda aspoň musím říct. Tady s tím updatem ohledně motorek je dost na tom podobně glider, protože ten taky potom odstranili a ještě ho tam neopravili úplně při landingu. Každopádně, jo, víceméně ten glitch už je docela opravený, jako by v nějaký podstatě. Každopádně jde o to, že když glidíte a dáte slide na zemi, tak se neslidnete a začnete se glitchovat a tady to se stávalo dost často s tím perkem. Takže ho Fortnite odebral a do dnešního dne ho nemáme ve hře, což je smutný, ale je to tak. Tady se samozřejmě nebyl jediný odstraněný perk, protože další odstraněný perk jsou balonky. Ano, možná byste to nikdy nečekali, že balonky byly odstraněny, protože byly moc broken, ale ano, v kombinaci s kladivem tady to bylo velice broken, proto se Fortnite tady rozhodl odstranit a do dnešního dne to zase nemáme zpátky. Já nevím, no, Fortnite Chapter 4
dneska je zabugovaná celá. Pojďme dál. Další glitch, který jsem ve Fortniteu vyskytl, je glitch s novým perkem, který Fortnite přijal na celý týden dva zpátky, a to je Shotgun Striker Augment. Tady ten augment, kdykoliv vystřelíte do nepřítele, tak vás má healnout. Pouze když vystřelíte shotgun. Ovšem, byl takový malý problém, že Fortnite to přidal na spoluhráče, na zvířata, na vaše zvířata, a vlastně to byl neskonečný heal, takže ten perk taktéž musel Fortnite odebrat ze hry. Když se vůbec utají z toho augmentu, tak nutno zmínit, že ten augment potom, co byl předělán, tak glitchnul hru. A to konkrétně tím, že kdykoliv jste hodili do vody rybářské prut, měli jste ten augment a následně jste tam dali pickaxe. Když se jste pár minut spuku se opakovali, stačilo pouze vzít shotgun hammer a vykopat do tajisté díry a vypadlo vám z toho strašně moc ryb, což byl zase extrémně velice, ale velice špatný glitch. Teď už nefunguje, nutno zmínit. Další glitch, který velice poznamenal Fortnite, je glitch s pistolkou exotickou, s kterou jste mohli střílet přes. Tady to dělalo spousty tvůrců a Fortnite se následně rozhodl tady ten glitch opravit. A konečně už funguje tak, jak má, protože jistě byla velice broken, jo, střílet přes zdi pistolkou, je to broken. Další update, který ve skutečnosti přinesl pouze chybu, byl update se shieldem. Tady ten shield původně byl přidán do hry takovým způsobem, že jste skrze něj mohli střílet, ale do něj už ne. Blokoval všechny střely, které šly na vás, ale propouštěl ty, které šly na druhou stranu. A tady to byla velká chyba, protože ve finále takhle nemělo fungovat a Fortnite se jistě rozhodl opravit o pár týdnů pozic. Ale zase to je jedna z velice důležitých chyb chapter 4. Další předmět byl odebrán hnedka na začátku chapter 4 a je to konkrétně Deku Smash ve spolupráci s My Hero Academia a možná se dáte, proč byl odebrán. V moment, kdy ho přidali, tak nepočítali s tím, že se dá zagličovat a vlastně ve svým podstatě, když ho gličnete, tak jste nesmrtelný, nikdo do vás nemůže střílet a nezabije vás ani zóna. Ano, tohle to byl glitch, který zapříčinil to, že Fortnite se rozhodl odebrat Deku Smash a přijet ho až o měsíc později. Další chyba, kterou jsem i já sám natáčel na svůj vlastní YouTube kanál, je chyba s Riftem. Ve zkratce šlo o to, že jste si zmenšili maximální slide delay, následně jste si tady tu věc nabindovali na kolečko u myši a sebrali jste pouze nekonečný sprint a běhali jste a zpomalili jste tady to. Tady to vám získalo neskutečně mnoho lootu a dokonce zasekalo i několik her. Ano, díky tady tomu se hráčům zvyšoval ping a Fortnite tady byl nucen do dalšího dne opravit. Další Fortnite glitch je teleport, který byl přidán pár týdnů zpět, nebo spíš pro vás na YouTube pár dnů zpět, a to konkrétně kdy Fortnite přidal do hry drony. Ano, kdo by neviděl, tak Fortnite přidal drony, ale stejně s těma dronama přišel i ten glitch, protože když jste s dronem přiletěli k zipline a zmáčili jste Ečko, tak bez ohledu na to, jak daleko jste od tajistí zipliny byli, portlová se zapnula na ziplinu a začali jste po ní jezdit nahoru, dolů, doleva, doprava, podle toho, jaký styl zipliny to byl. A tady jsem glitch byl velice broken a do dneška ještě nebyl opravený, takže velice pravděpodobně, že v době, kdy ukázal tady svět, tak tady jsem glitch se opravuje nebo už byl opraven. Těžko říct, to záleží, jak brzo tady svět vydám. Další Fortnite chyba ještě do dlouhé doby nebyla opravená a možná, že i do dnešního videa. Veskrat, tady se chyba spočívá v tom, že nejdřív vám Rift musí hodit toaletu, potom do tajsí toalety skočíte a když do ní skočíte, tak ji zničíte, ať už dáte nebo normálně pickaxem. A tady ta toaleta vás zabije, bude to smrtelná toaleta, bude to poslední jezdo, který v té hře skočíte. Ano, je to hrozně broken a nechutný, ale fakt to takhle funguje, schválně to zkuste se svými kámoši. Určitě neříkám, že Fortnite je špatný, ale v téhle sezóně má obrovitánský problém, který musí řešit. Každopádně tohle už je úplně všechno, protože jste to pokud se podpořit, můžete použít support creator code mrbo10 nebo můj merch na mrbo.cz. Budou tam brzo i lampičky a já se naloučím, mějte se pěkně, čau.